soutěži o nejšikovnějšího hráče už také známe jméno na bronzové pozici. Musím říct, že jsem celkem zavařený. Co můžu doporučit nebo tak? Nevím, furt si s tím pukem hrát a hlavně nebát se s tím hrát. Za to mě dost trenéři. Trenéři někdy se dbávají, že furt vymýšlím a že mám střílet. Třetí místo získal vítěz prvního ročníku. Pamatujete si, kdo to byl? Letos zajel ještě lepší čas než před dvěma lety. Dokonce byl rychlejší než loňský vítěz Antonín Honejsek. Na jakém čísle se zastavila časomíra? Kdo proklouzl do elitní pětky? Celou reportáž extraligových Nej najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.